Lyžování je krásný sport. Lyžovala proto, aby získala pozornost od toho taťky. Táta mi vlastně do dneška tím reálně nepoběhal přál. To byl takový ten moment, kdy opravdu je tahle malá Šárka teda jako pochopila, že game over. Pak přichází ta doba, kdy už se toho moc nepamatuju. To byl takový restart pro Šárku. Byla to krásný sledovat tu zajímavou proměnu. Cesta nám přináší štěstí, ne její cíl. A bylo to hezky vidět i v tom Beaver Creeku. Měla jsem hroznou radost, že jsem to dokázala a že jsem to zvládla. Šárka Stachová to dokázala! Je první a má jistou medaili! Fantazie!